natáčíme tady video, Jo. že jsme vám chtěli říct, Na že záchodě ve škole už jsme vám to říkali, skončili jsme zrovna jak zvonilo na hodinu. ano, chtěli jsme vám říct, že tam nebude jedna challenge a bude jich asi 5. Jo, já sedu za David Nebo 4. Skořicí. Já sedu za David Skořicí. Jo, bude to asi 5 nebo 4, vole, protože to jsme trošičku utráceli A a koupili, se tratili. a ještě tady máme kofolu, takže to bude takové trošku horší. Šílené. No, je to další, Mám vlasy v kuse, počkej. ale my asi nebudeme mít 100 panáků, protože my máme jenom jednu flašku a nám to asi nevyjde na so, že? Asi ne, tak dáme 50. Pajda. Dáme pajdu, jo. Kdo souhlasí, ať zvedne ruku. Tak kdo souhlasí, ať dá like a odběr. Nebo stačí like, vole. Jo, stačí like. Je tu chlasem 7up. A já- Naštěstí to není, ale naštěstí to není Energiak, protože pak bych byla až moc hyperaktivní v těch videích. Ano. Tam video? Ne. V těch videích. Jo, v těch videích. Jo, protože... Fuj. Ne, my totiž budeme to, jak se Jestli jmenuje. nás jde blbě vidět, tak se nedivte, my to totiž točíme venku, jo. Jo. My totiž teď jdeme, už jsme skoro u barči jako v baráku. Stopa, vole, ale ne, stopa na uděláme zvlášť, protože já nemám tolik místa v mobilu. Jo. Takže uděláme trošku kratší a u mě kurva bolí ruka. Jo, tak čau. Jo, tak Mějte se krásně. Počkej, dejte like, odběr, komentář. Mějte Se krásně, skládejte vás